Dobrý den, přátelé, já vás vítám u druhého videa, které se věnuje filmovým místům z trilogie Slunce Seno. Možná se ptáte, kde teďko jsem, co dělám takhle uprostřed lesa, že to nevypadá jako Hošticích. Ale jak jsem avizoval v předchozím videu, tak my se podíváme na filmová místa, kde se trilogie Slunce Seno natáčela, možná o tom nevíte. A myslím si, že možná i když jste v Hošticích byli, tak tyhle ty místa, tahle ta zajímavá místa jste nenavštívili. A většinou jsou poblíž Hoštic, ale spousta lidí o nich prostě neví. Já jsem se teďkonc vydal ke kapli. Je to kaple povýšení svatého kříže v obci Čestice. Pokud budete v Hošticích, je to 10 km, takže se sem snadno dostanete. Kromě té kaple stojí za to určitě i ta vesnice. A zaujala mě, je tam maličké náměstí, zajímavý kostelík, je tady i křížová cesta. Tohle je cesta, kterou zrovna já teď absolvuju, kudy se vydávám k té kapli, kde se natáčelo právě utrpení svatého Šebestiána. Zaparkoval jsem kousek odsud, šel jsem možná 3-4 minuty a podívejte se, na co jsem narazil. Není vám to místo povědomé? Mně připadá, že se tady možná natáčelo taky. Co myslíte? Nenatáčelo se tady a video taky ze Slunce Sena? Pokud o tom víte něco víc, tak klidně napište do komentářů. A napište mi to do komentáře, dejte mi vědět a dejte mi tam klidně vědět, jestli jste tady byli, jak se vám tady líbilo, nebo jestli se vám právě tohle místo líbí i takhle ve videu a jestli vás to překvapilo, že se to natáčelo takhle kousek od Hoštic. A když se otočím, tak tady máme hned a tu kapli, doufám, že ji tam vidíte, samozřejmě vám ukážu lepší záběry, ale a tady se mělo natáčet utrpení a svatého Šebestiána. Jak jsem říkal, nejedná se možná o nějak zásadní místo, ale přece jenom kdo z vás může říct, že věděl, že se to natáčelo kousek od Hoštic a kdo z vás na tomhle místě byl? Otázka, proč se to natáčelo tady? Já jsem zjistil zajímavost, že pan režisér Troška chtěl použít film z roku 1984 nebo ukázku z toho filmu, který se jmenuje snad Utrpení svatého Šebestiána, ale kvůli autorským právům by to bylo drahý. Tak právě tady za mnou natočili svůj vlastní úryvek a vyšlo je to levněji. Bráčo, ubydlíšel tu asi měl. Odvahu, poslechni svého pána. Ua volontá, do tvé vůle te svěřuji svou duši. Au. Doufám, že pro vás tohle místo utrpením nebude, pro mě taky ne, a myslím si, že stojí za návštěvu. A kromě toho, že je to tady, podívejte se, hezky opravený, tak je to, nechci říct uprostřed lesu, ale je kolem příroda, je to tady příjemný, vede tady i nějaká křížová cesta, jsem se díval, a pokud budete v Hošticích, tak se sem jeďte podívat, stačí si do navigace zadat název obce Čestice, nebo sem snadno dojedete třeba na jízdním kole. To místo se jmenuje Kalvárie a možná byste ani nepoznali, že se tady Slunce Seno natáčelo. Já určitě ne. Utrpení svatého Šebestiána můžete vidět pořád ještě za mnou. Já pokračuji na další zajímavá místa. A nyní je ten nejlepší čas, pokud se vám moje videa líbí a chcete mě podpořit v tvorbě, tak dejte prosím like. Napište komentář,
pokud vás k tomu videu něco zajímá, nebo byste chtěli něco třeba vylepšit, nebo máte nějaké zajímavé náměty a podněty, budu rád. A samozřejmě dejte odběr, protože každou neděli 19.00 vychází nové video, tak ať vám to neuteče. Přátelé, další místo, které společně navštívíme v rámci druhého videa věnující se trilogii Slunce Seno, je velice špatně dostupné. Měl by to být mlýn, kde se natáčely scény a třeba s nudistickou pláží a podobně, ale podívejte se, přestože je to hned za mnou tady, je to oploceno, nedá se tady nikde parkovat, za mnou je hned silnice a bavíme se v podstatě o několika desítkách metrů. Místo mám na dosah, ale nedaří se mi tam dostat. Takže nejsem si úplně jistý, jak to dopadne. A přitom jsme pouhých pár set metrů od železniční zastávky. Je to blízko od sebe, ale to soukromý pozemek uvidíme. Držte palce. Snažím se ten areál obejít. Podívejte se, kudy jdu. Přístupová cesta není jednoduchá, ze všech stran oploceno. Sám jsem zvědav, jestli se mi to povede a nějaký zajímavý záběry získám. Každopádně je toto filmové místo, kde se samozřejmě hlavně Slunce Seno erotika natáčelo. Tak se mi to částečně povedlo. Prolezl jsem tady různými dřevinami, křovím a jsem skoro na místě. Je nutný říct to, že nepůjdu úplně až tam, kde se natáčelo, protože je to oploceno a i teď si myslím, že se nacházím na soukromém pozemku, což není úplně fajn. Za mnou můžete vidět splav, já se ty místa snažím, nebo ještě vezmu líp, porovnáme to potom s filmem. Nedoporučuji tohle místo za návštěvu, protože nedá se tady zaparkovat a není sem bezpečný přístup, je to soukromý majetek. A pokusím se vám to aspoň takhle natočit a hold ne všechny místa po 40 letech, anebo Slunce Seno erotika je sice z 90, takže po 30 letech v podstatě, ale ne všechny místa se dají navštívit. Mrkneme na to aspoň takhle, co se mi povedlo a uvidíte sami, porovnáme to s filmem. Naproti mě vidíte louku, kde stanovali lidé z Hoštic, kde byla vlastně ta nudistická pláž. Tady potom máme hned ten samotný jez nebo splav jez, to je asi jedno. A za tím stromem je i to stavidlo. A zkusím se to ještě dostat trošku blíž, zkusím to vzít trošku líp, ale aspoň takhle vidíte, jak to tady v reálu vypadá. Samozřejmě film tady poznáme, ale je to trošku jiný a hlavně je to nepřístupný. Tady vám ještě vezmu záběry. Jak říkám, je to tady oplocený, tak není úplně dobrý nápad sem chodit. A takhle to bohužel vypadá v současnosti. Žádná rekonstrukce tady neproběhla, takže i tentokrát by tady musel Josef malovat nějaké kulisy. Chtěla bych o chvilku strpení. Vážení přátelé. A jítra jsou zde tichá. Pane architekte! Další filmová lokalita, kam vás chci vzít, by měla evokovat Itálii. Ale jak sami za mnou vidíte, tak Itálie to nebude ani zdaleka. A nacházíme se ve Volyni, ulice Chomutovská, a jsme v bývalé škole v přírodě. Je to opravdu veliký areál, mě samotný to překvapilo. Můžete to vidět za mnou. Je to další, bohužel, a zase privátní nebo soukromý objekt, kam se není možné dostat, pokud nechcete nelegálně překonávat nějaké překážky, les přes plot a podobně. A tady se natáčelo Slunce Seno erotika. Je to vlastně ten areál a za mnou. Já samozřejmě se pokusím najít nějaké ještě lepší záběry a natáčelo se tady prostředí italského Kravína, ten moderní Kravín, tak to bylo natočeno tady ve Volyni. A bývala to právě škola v přírodě, jenomže co jsem se díval, tak někdy v 90. letech snad ještě fungovala a posléze potom to bohužel prostě zbankrotovalo
A vzpomeňme si ještě na Slunce, seno, erotika, kde Venca říká, že bude zásobovat školu v přírodě ve Volyni, tak to asi bylo tohle z toho, přestože tam Venca byl jako na návštěvě italského kravína, tak je to tohleto. Veliký areál, tyčí se vlastně nad Volyní, udělám ještě nějaké lepší záběry. Viděl jsem tam nějaké lidi před hlavní bránou, ale obávám se, že se tam nedostaneme. Bohužel taková je realita. Takže to je další filmové místo. A v podstatě se nachází, já nevím, do 10 kilometrů od Hoštic, takže Zdeněk troška volil vlastně místa takhle v blízkosti Hoštic, asi aby se to logisticky dalo snadno zvládnout a film se dal za slušný peníze natočit. Stále se pokouším ten areál obejít, je to docela rozlehlý prostor, ale zatím jsem neviděl žádné místo, odkud bych mohl vzít nějaký zajímavý záběr, který by nám evokoval právě ten film. A chtěl jsem ještě říct ke Slunce, seno, erotika. A řada lidí říká, že ten třetí díl z té trilogie už není takový, že už to není ono. Možná na tom něco bude, ale mně třeba se líbí. Mně se na tom vždycky líbilo to, že vyrazili do zahraničí a pro mě to nějakým způsobem symbolizovalo už takovou tu svobodu a novou dobu. A líbily se mi tam ty lokace v Itálii. A jak si sami ještě přesvědčíme, doufám, tak to, že řada těch lokalit nebyla v Itálii, tak bylo prý dáno samozřejmě financemi, protože výjezd a natáčení v zahraničí bylo velice nákladné. A také jsem slyšel třeba zajímavost, že představitel předsedy, to znamená pan Zounar, byl v té době již dost nemocný. Proto ho nevidíme na tolika záběrech, nebo ho vidíme na záběrech v interiérech, a protože už to pro něj bylo jednoduše komplikovaný. Samozřejmě v té době už řada hlavních představitelů dosáhla nějakého úctyhodného věku a bohužel ti lidé odcházeli. To byl i důvod, proč už nevzniklo čtvrté pokračování, přestože Zdeněk troška měl připravený scénář na Slunce, seno, ufoni. Obešel jsem už v podstatě polovinu toho areálu, více než polovinu, a jediný, co zatím stojí za to, je tenhle ten nádherný výhled. Podívejte se na to. Pod náma je městečko Volyně. Krása. Tamhle vidím dokonce i vlak. Ten by měl jet asi směrem právě do Hoštic. A pokud by vás zajímalo, jakým směrem jsou Hoštice, tak Hoštice jsou právě tímto směrem. Tady nalevo je právě pořád ten areál té bývalé školy v přírodě, ale já prostě nemůžu najít žádné vhodné místo. A kde bych našel nějaký alespoň náznak toho, co známe. Myslím si, že to bude sice tady vlevo pod náma. Takovej ten hlavní prostor, kde oni šli vlastně a byla tam ta kráva a koná se tam to hlavní přivítání, ale podívejte se, pořád tady dost vegetace. Já nemám dron a nechci se tam nějak vloupávat, ale ještě neříkám, že se nepodaří žádný záběr zachytit, ale zatím nic moc. Tady takový malý náznak toho, že se opravdu nacházíme na tom správném místě. Tuhletu budovu byste měli poznat a právě z hlavního přivítání ve Slunce, seno, erotika, ale je to hrozně málo. Zatím jsem pořád nic lepšího nenašel a budu zkoušet dál, ale podívejte se, já vám to ukážu. Je to tady všechno takhle oplocený a dokonce, kde už je to oplocení nějakým způsobem poškozený, je tam osnatý drát. No, není úplně radno se sem vydávat a návštěvníci a nejsou úplně vítaní, je to vidět. Tak přátelé, přestože jsem před hlavním vchodem, a tak jsou tam nějací lidé, možná majitelé, velice nepříjemní a neměli zájem ani, aby se natáčel hlavní vchod nebo aby se to fotilo. Takže bohužel tohle místo určitě nedoporučuju. Byla by to ztráta času, tak sem nejezděte. Budeme si muset poradit s nějakými dostupnými fotografiemi. Já se zkusím podívat na internet a přidat do videa nějaké fotky, co zachytili jiní, nebo si případně dáme nějaký odkaz na videa z dronu, který třeba někdo natočil, a nebo měl odvahu se tam podívat. A tohle filmové místo určitě nedoporučím. A to by asi ti Italové koukali, jak jsme se vyšvihli my v Česku. Toto hoštický JZD je v podstatě mnohem lepší a tentokrát by se měli přijet podívat Italové k nám do Hoštic, ne my k ním, protože je to tady opravdu šílený katastrofa. A obešel jsem ten areál celý kolem dokola, je to oploceno, je to zarostlý, nikde nikdo a myslím si, že
nevím, ty nějaký vlastnický poměry nebo kdo to vlastní a tak, ale vypadá to, že rozhodně na to nejsou peníze a nějaký rozvoj a podobně. A v nejbližší době taky nebude a je to teda smutný a my teda nic nevidíme a ani neuvidíme. Nevadí. A těch filmových míst je víc, tak se pojďme podívat na další, nebudeme se tím vůbec kazit náladu. Přátelé, jsme na dalším filmovém místě, které souvisí s trilogií Slunce, Seno. A za mnou tady nahoře, doufám, že se dívám dobře, je to tady někde u té značky, tam můžete vidět takový komín, tam je vlastně vidět ta škola v přírodě. A tady ve Volení byli jsme se tam podívat a místo, kam přijeli vlastně hoštičtí a jezdiáci se podívat za Italy. To jsme viděli, byla to jedna velká katastrofa. Teďko jsme v obci Přechovice a tady můžete za mnou vidět, že jsem sice zrovna na návsi, maličká náves, ale taková hezká, hezká vesnička. A ta se nachází kousek od Voleně a v podstatě na té silnici mezi Volení a Hošticemi. A je to všechno opravdu kousek, ale proč jsem tady? Já jsem se sem přijel podívat na jedno filmové místo, které známe, a je to, jak ženský běží po návsi. Já jsem si myslel, že je to náves v Hošticích, teda jako dřív jsem si to myslel. A samozřejmě problém byl potom v tom, že jsem tu náves nikde nemohl najít. A ona, ta náves, je jinde. Je to v této obci, v Přechovicích. A hned vám to ukážu, podíváme se na to, samozřejmě dám tam prostřih i na film, aby jsme to měli s čím porovnat. A to místo z filmu je právě tady. Podívejte se, je takřka identické, dokonce je tam pořád i ten sloup s elektrickým vedením a ten hlavní vstup nebo ta brána a vypadá taky docela podobně, takže tady se toho moc nezměnilo a myslím si, že je to i podobné místo, odkud byly vlastně braný ty záběry. Takže tady sice ženský běželi, ale nebylo to v Hošticích, jsou to Přechovice, kousíček od Hoštic. Pokud byste to místo chtěli vidět, tak se sem zajďte podívat. Ale je to jediné místo, který jsem našel, a nebo takhle jako v této obci jediný záběr, který se tady natáčel. Je možný, že toho bylo třeba víc, ale samozřejmě člověk má ty informace trošku omezený. Ještě vám ukážu, jak vypadá tady ta obec. Je to opravdu maličký, nic velkého, ale je tady klídek, nevypadá to vůbec špatně. Podívejte se, tamhle vlastně vede ta silnice, zároveň ta železnice, napravo směr Hoštice, nalevo Volině. Takže to bylo další místo, kde se natáčelo Slunce, Seno a nebylo to přímo v Hošticích a my pokračujeme dál. Já vás vítám v obci nebo vesničce Dobrš. Ta je právě za mnou, tady. A je to asi 20 km od Hoštic a jak už asi tušíte, samozřejmě to souvisí s trilogií Slunce, Seno. Já jsem v první části ve videu, kde jsme byli v Hošticích, tak jsem sliboval, že se podíváme ještě na místa, kde se Slunce, Seno natáčelo a není to přímo v Hošticích. Obec Dobrš, jak jsem říkal, je asi 20 km. Snadno se sem dostanete autem, ale je to docela zapadlý kus naší vlasti. Každopádně krásná krajina, opravdu musím říct, málo lidí, žádní turisté a moc mi tady líbí. Ta cesta byla fajn a je tady veliký klídek. A proč jsem tady? Podíváme se na dvě místa přímo v této obci, které souvisí samozřejmě s filmy Slunce, Seno. A já vás nebudu napínat, máme tam dvě místa. Je tam dům, kde bydlela, jakoby v Hošticích, řídící Hubičková, na to se mrkneme, a samozřejmě fara. To je trošku překvapení, protože farář nebydlel přímo v Hošticích, ale bydlel 20 km, pokud se na to podíváme samozřejmě z té reálné stránky. A ve filmu je to hezky prostříhaný, takže ten pocit nemáte, ale samotného mě to překvapilo, že je to takhle daleko, ale pan režisér asi věděl s dalšími tvůrci, proč zvolit tohle místo a ten záměr si myslím, že to splnilo úplně perfektně, tak jdeme na to. Vy pokud do obce Dobrš přijedete a budete chtít vidět dům učitelky nebo řídící Hubičkové a faru, tak zaparkujete určitě v centru obce, což je takhle tady někde uprostřed. A já vám tady ukazuju takhle z nadhledu právě, kde se ten dům nachází. Ten je hned při příjezdu
při příjezdu tady, takhle hned v té zatáčce nalevo první dům a ta fara je tady v těch místech, tam se všude podíváme. Zároveň vám chci ještě ukázat, podívejte se na tu krajinu, jak je tady klídek, nikde nikdo, opravdu paráda. Pokud budete mít dost nějakého turistického ruchu v Hošticích, a tak zavítejte sem, protože tady jsem nikoho nepotkal, jenom místní a vlastně žádné turisty, jsem tady úplně jediný, úplně sám. Nevím, jak je to v létě, může to být trošku jiný, ale soudím podle toho, jak to vypadá teď. Tady za mnou můžete vidět domek, to je přesně ten domek, odkud zpívala učitelka a zároveň vlastně i doktor Kája ve Slunce se na erotika. Je to přímo hned na začátku obce, tak mrkneme se trošku na větší detaily. Dům Hubičkové je asi minutu chůze za mnou. Já jsem teď na takové návsi té vesničky Dobrš a mrkneme se dál. Za mnou to už určitě poznáváte, to místo. Dokonce je tam na budově cedule farní úřad. A je to tak, je to přesně ta fara, kterou známe z filmu. Akorát teda není v Hošticích, jak jsem říkal, je v obci Dobrš. Podívejte se ale na to, jak se tady za mnou mění rychle počasí. Přijel jsem, bylo sluníčko, teď už mraky, no je vidět, že jsme v podstatě na Šumavě. A mění se to tady velice rychle. Tak, já se ještě tady otočím. Podívejte se tady za mnou. Určitě taky znáte tyhle ty dveře. Já to zase prostříhám, dám tam nějaký záběry, aby jsme si to připomněli přímo ve filmu a tady je přímo ta fara. Udělám nějaký detaily a mrkneme se na to detailněji trošku a podrobněji. Do toho areálu té fary se dá dostat. Nejsou tady žádná vrata, podívejte. Takže se můžete přímo podívat. A tohle jsou taky nám známá místa. Musím se přiznat, že jsem si taky myslel, že to bylo někde v Hošticích. A zjistil jsem to, až když jsem si připravoval podklady právě pro video. A o to je to zajímavější, že se pořád člověk dovídá něco nového a zůstává pořád ve střehu. Jak jsme už v některých videích viděli, tak, nebo na některých místech, tak ta místa se za ty roky můžou rozměnit. Tady si myslím, že ten zub času tolik vidět není, zrovna začíná teda pršet. Je to takhle volně přístupný a jsem docela příjemně překvapený, že to není nějak zásadně rozpadlý v dezolátním stavu. A nevím, jestli to nějak funguje, na to odpovědět úplně nedokážu, ale je fajn teda být na těch místech, protože Hoštice jsem opravdu znal skoro naspaměť a tady by mě vůbec nenapadlo, že to bude za prvý jinde a že to bude takhle fajn vypadat a že se sem člověk dostane. Sice začíná pršet, takže to není úplně to pravé slunce seno, ale podívejte se na to ještě takhle z jiného úhlu, vám to ukážu. Ale myslím si, že jsou to úplně nám známá a povědomá místa. Přátelé, slunce svítí, teploty stoupají vysoko a připadám si skoro jako v Itálii. Já na tu Itálii narážím schválně, protože nacházíme se v místě, kde se natáčelo Slunce seno erotika a podívejte se za mnou, ani to tak nevypadá,
mrkněte, tady za mnou zrovna letí, přestává letadlo. A přestože máme být v Itálii podle filmu, tak jsme v Praze. Je to konkrétně ulice Karlovarská, je to část Praha Řepy a stojím tady u nějakého bývalého hostince na Bílé hoře. A tohle by mělo být místo, kde se natáčelo hned několik částí Slunce, Sano, Erotika. Konkrétně Vzpomeňme na scénu, opět to dám do prostřihu, Vzpomeňme na scénu a té takové úvodní hostiny, nebo jak bych to řekl, kdy jezidiáci z Hoštic poprvé ochutnali středomorské plody a pochutiny na té hostině, kde se z toho vlastně Kelišový udělalo špatně. Doktor Kája tam vydával i nějaké léky a vlastně ten první dojem z té hostiny od Italu byl pro jezdiáky docela nepříjemný a bylo to nepříjemné překvapení. Tady se právě natáčela tahleta scéna, ukážu vám ještě nějaké další detaily a kromě téhleté scény se tady ještě natáčela scéna, kdy farář dostal počítač, ten dostal od těch místních fáterníků, Kelišová vlastně potom ho na to upozornila, ti mu darovali právě počítač pro Česko a Slovensko, jestli si pamatujete, počítač neboli počítač, to se natáčelo a taky tady. Na podporu církve v Čechách, na Moravě, Slezsku a na Slovensku těž. To místo je poměrně spustlý, teď už tady nic vlastně nefunguje. Jediný možný prostor, kudy se tam podívat, je za mnou, jsou tady takový vrata a tam se vlastně podíváme takovou škvírou na to místo, kde se to natáčelo. Je to přece jenom víc než 30 let, takže je vůbec zázrak, že tady to místo ještě je. A otázka je taky, jak dlouho tady vůbec bude. Buďme rádi, že to místo ještě existuje. Každopádně mělo to být v Itálii, jsme v Praze. Takhle vypadá filmařské umění nebo kouzla filmu, kdy nám snadno navodí iluze, že jsme úplně někde jinde a přitom se to natáčelo tady v Praze. Přátelé, tohle je realita toho místa. Podívejte se, jezdí nám tady tramvaje, tady parkují auta a takhle vypadá ten bývalý hostinec nebo celý areál, kde se to natáčelo. Tady by snad měly fungovat nějaké služby, kuželky, sauna, masáže. Nevím, jak moc je to funkční. To místo není nějak závratně atraktivní. Já s váma jdu k těm vratům. Ty jsou celkem zabedněný, takže ten výhled na to místo, kde se to natáčelo, nebude určitě super, ale alespoň částečně jsem se díval, že by tam něco vidět být mělo. Koukneme se takhle škvírou. Ježiš, co to je? Na to mrklo, mrklo to. A ty brambory se taky hejbají, hele. Jo. A jak můžete vidět, tak přesně tady se to natáčelo, jsou tam pořád ještě ty sloupy, tady se konala ta hostina a tady se předávaly dárky nebo ten počítač vlastně farářovi. Ty prego, já nemůžu za to, že nejsem mafián! Za to seš pěkný podrazák, bohem! Scusate, per favore. Nějaký speciality italský, tak tady to máte. Teď by mě zajímalo, kdo to bude jíst. Tohle místo teda není kdo ví jak atraktivní, ale jsem přesto rád, že jsme ho viděli. Já sám jsem vůbec netušil, že se to natáčelo takhle tady v Praze a myslím si, že na uchování nějaké památky, kdyby to tady třeba časem chtěli zbourat, tak to za to stálo. A pokud byste se sem chtěli vlastně vydat i vy sami, nemyslím si, že by to měl být asi hlavní důvod, nebo měl by to být nějaký cíl výletu. A není tady takřka nic vidět a musel jsem tou škvírou v těch vratech prostrčit kameru, abyste vůbec něco viděli. Jsou podle mě zajímavější filmové místa, ale máme alespoň nějaké srovnání, jak to vypadá teď v současnosti více než 30 let po natočení filmu a podíváme se na další filmové místo. Přátelé, vítejte na posledním filmovém místě tohoto videa za mnou. Tady za mnou můžete vidět vojenský objekt, bunkr, pevnostka, nebo nevím, jak bychom to nazvali, z roku 1937. A já se právě nacházím mezi obcemi Karlštejn a Srbsko. Takhle tady za mnou teče řeka Berounka, zároveň tady vede hlavní trať číslo 171 z Prahy do Plzně a potom dál. Proč jsem ale tady, jak to souvisí se Slunce Seno trilogií? Je to jednoduchý, opět bych se měl nacházet v Itálii. Podívejte se, připadá vám to jako v Itálii? Úplně ne. A mimochodem,
tady za mnou přibližně tímto směrem se nachází hrad Karlštejn. A pro nás je důležité místo, které najdeme tady. Samozřejmě ukážu vám to v lepších záběrech, ale co je to za místo? Je to silnice mezi obcemi Srbsko a Karlštejn a tato malá silnička si zahrála ve filmu Slunce, seno, erotika místo, které by mělo evokovat právě Itálii, a na tomto místě zastavoval autobus, a kde si pouze pánské osazenstvo vystoupilo a šlo si odskočit. Ne všem se to líbilo, vzpomeňme třeba na kelišku, a právě tohleto místo by mělo evokovat Itálii, protože za autobusem se objevili místní Italové Vincenzo a Bernardo a potom vlastně autobus následovali svým kabrioletem a Miluna s Evičkou, s Evíkem vlastně potom byli okouzleni těmi místními Italy. Tohle je to místo, kde právě autobus tedy zastavoval, je to kousek od Prahy a v podstatě asi 30 km od místa, kdy jsme natáčeli tu slavnostní hostinu, jak jsem vám ukazoval, a ten objekt, který teďko nevypadá nic moc. No a tady za mnou, přesně tady v těchto místech, autobus zastavoval a pánové si odskočili. Je to docela znatelné to místo, myslím si, že kdo si pamatuje ty záběry, samozřejmě dám zase prostřih, tak to místo tady poznáte. Samozřejmě je to jenom taková zajímavost, myslím si, že to není úplně nic, za čím byste asi měli jet, pokud byste se nacházeli kousek od Karlštejna, tak si se můžete třeba i pěšky dojít, a nebo je to vhodný třeba na kole, dá se vlastně tudy pokračovat do Srbska a nebo třeba i nějaký výlet vlakem. Není to úplně ale místo, za kterým by stálo podle mě jet z nějaké větší dálky, a je to opravdu jenom tak čistě pro zajímavost. Samotného mě překvapilo, že se to natáčelo v Česku, ty záběry vypadaly docela jako v Itálii, i když kolikrát jsem měl pochybnosti, jestli se to v té Itálii doopravdy natáčelo. Takže pojďme se podívat na to, jak to vypadá doopravdy, a srovnáme se to s filmem. Detail na tu silnici, kde autobus zastavoval, podle mě to muselo být někde tady přibližně. Autobus zastavil tady a tady si možná pánové jakože šli odskočit. Samozřejmě je to více než 30 let, takže může to ta příroda vypadat trošku jinak. Ale pořád si myslím, že ta scéna je patrná, a pak tady je potom záběr, jak autobus odjíždí a za ním vlastně kabriolet a ti dva naši Italové. Tak se s nás blázním, ne? Je to sice malá silnice, ale je docela vytížená, zároveň špatně se tady parkuje a není to moc dobře dostupný. Já mám auto zaparkovaný asi 700-800 metrů odsud a podívejte se, není tady takřka žádná krajnice, takže pokud se sem vydáte, tak s nejvyšší opatrností. A tady ještě záběry, které by měly být podobný těm záběrům z filmu, a tudy tímto směrem autobus měl odjíždět. Podívejte se, silnice je opravdu frekventovaná. Přátelé, dnes je 25. října roku 2023 a podívejte se, stromy začínají teprve žloutnout a vypadá to tu takřka jako v létě a počasí je úplně nádherný. Já jsem tady jenom v mikině a na sluníčku je mi stejně docela dost horko, takže ta nějaká letní atmosféra si myslím, že se povedla trošku zachytit, což je super. Závěrem každého videa, každé epizody jsme si řekli, že bychom mohli zhodnotit ta filmová místa, která jsme navštívili. Tady je to trošku složitější, protože samozřejmě těch míst je víc a bylo to v rámci více regionů. Rozdělil bych to možná na místa, která byla blízko Hoštic. Ty si myslím, že za navštívení stojí, i když viděli jste sami, že třeba italské JZD neboli bývalá škola v přírodě ve Volyni je nepřístupná. A druhá věc jsou ta vzdálenější místa, což byla třeba ta Praha nebo teďko to Srbsko, Karlštejn. Těm místům blízko Hoštic dávám 3 body z 5, to znamená, myslím si, že stojí za návštěvu, ale jenom pokud jste právě třeba v těch Hošticích a máte to poblíž, a vyloženě cíleně jenom na ta místa asi cenu jet nemá. Místa dál od těch Hoštic, jmenujeme třeba tady to Srbsko, což je pořád za mnou, anebo tu Prahu,
a kde se natáčela ta hostina slavnostní, tam dávám 2 body z 5. A myslím si, že se to vyplatí navštívit nebo vidět, jenom pokud byste vyloženě měli kolem cestu, jinak ten zážitek nějak moc velký a není. Spíš ta místa teda nedoporučuji. To by bylo hodnocení a pokud máte na to jiný názor, místa jste navštívili nebo viděli, napište mi dolů do komentáře, já budu určitě rád za zpětnou vazbu. Za mnou pořád můžete vidět to místo, kde autobus zastavil a pánové si šli odskočit. Já se od toho místa musím trošku vzdálit, protože auta tam jezdí docela rychle a není to úplně příjemný. Zároveň je tady docela veliký provoz na železnici a můžete za mnou tady vidět projíždět vlak. Doufám, že to nebude moc rušit. Tak jako tak jsme na samotném závěru tohoto videa. Já moc díky, že jste dokoukali toto video. Doufám, že se vám líbilo a dozvěděli jste se něco zajímavého o místech, a kde se Slunce seno natáčelo. Já musím říct, že pro mě to bylo hodně zajímavé, protože jsem vlastně netušil, na kolika místech se Slunce seno natáčelo, celá ta trilogie, a hodně se mi líbilo, jak vlastně filmaři použili záběry z mnoha míst, ať už se měla ta místa tvářit, jakože jsou v Itálii, přitom jsou v České republice, anebo ta místa, co jsme si ukázali, co se tváří, třeba fara nebo náves, že jsou v Hošticích, ale v reálu to vlastně Hoštice vůbec nejsou. A budu rád, pokud budete tento kanál sledovat dál, určitě dejte dole pod videem odběr a zvoneček, ať máte notifikaci, a když video vyjde, každou neděli v 19.00 pro vás připravuju nový obsah. Příště bychom se měli věnovat 2 dílům pohádky Princezna Zemlejna. Zároveň mě můžete sledovat na TikToku, tam dávám nějaký bonusový obsah, taky na Instagramu nebo Facebooku. Díky moc za vaši podporu, těší mě, že se vám videa líbí a jsem rád za tu zpětnou vazbu, ta je pozitivní. A ptáte se, kde vlastně se bude dál natáčet, jaká místa jsem si připravil. Je toho hodně a určitě si pusťte i nějaké video z mého vlogu, kde se tomu věnuju. Vlogy se snažím vydávat každý čtvrtek, je to krátké video, kde se snažím poodhalit nějaké informace ze zákulisí natáčení a co pro vás připravuju. A budu se na vás těšit u dalšího obsahu zase v neděli. Mějte se pěkně, zatím ahoj.